Tady bych vám chtěl ukázat náš stroj, který máme osazený vlastně technologiemi, které se teďka nejčastěji používají v rámci manipulační techniky. Jako základní věci jsou tady liniová světla, které jsou celé kolem dokola stroje. Následně jsou tam vlastně umístěny i AI kamery, které detekují chodce. Když by přicházeli, ten vozík na to základně bude reagovat a zpomalí, pak zastaví. Dále jsou tady umístěny magnetické nárazníky, aby nedocházelo ke zbytečnému poškození prostor jako takový. Je zde souvací senzor, je podobný jako u aut, kde začne pomalinku pípat a na základě toho, když už bude hodně blízko, tak pak úplně zastaví. Dále jako novinka je tady teďka umístěn lidar, u kterého lze smapovat kompletně celý prostor haly a v reálném čase to představí, kde se ten vozík pohybuje, kde je, jakou rychlostí se pohybuje a můžeme mu přesně definovat, v kterých prostorách nebezpečných, které byly vyčleněny, má vozík zpomalit, zrychlit, tím pádem eliminovat ty škody, které by mohly jakoby nastat, nebo ty úrazy.